Já když jsem si to rval a rval jsem na toho, jsem měl kameru, tak z toho valila krev a já naprostě radla jsem to pak ukázal zdravotní sestře, která jezdí s rychlou sanitkou a to je moje rodina nějaká, ona co chvíla bero nějakého zešmelcovaného člověka, který ještě dýchá, ale ona omdlela u toho, když viděla, jak jsem rval ty pijavky a teď ta krev se mě stříkala, jo. A to jsou takové pijavky, který vám cítí teplo ze stromu na vrchu a vás cítí důle a spustí se vám za krk. Vy ju moc necítíte, protože ona ta pijavka vám pustí do těla takový, vlastně, to asi nebude vidět, já nevím, co mám, kurva, když jsem to měl. No, a dívejte se, a ty vidíte tady, co to jsou, vidíte tady ty hnuby, tady pijavka, tady pijavka, tady pijavka, tady pijavka. Já jsem mluvil za ten břuch, ale můj syneček má na počítači takový program, že já chci zužit břucho, a on už ústa, ne, já mám akurát břucho, ne. A teď mám třeba nerovně, já roste svány, a když mám trenýrky, tady mě naskočí taková bako, to všechno to neudělá, jako jo. No, tak tady mě to neupravoval, ta fotka není upravená. No. Čili toto je místní domorenec takový, které dělá do jogy a do filozofie, tam takové. Ne, tak. Jak si pašoval v těch ponožkách ty brouky nebo co to? Proč jsi smradla? No proč? Dívejte se, proč jsou ty nohy smradla? Máte, přijďte, máte a tam mám teď krev, teď se tam srážíte, ta špina, blato a všechno. A teď přijdete do pokoje a teď chcete se vyzůr a vy si už nemůžete, jako, ne, mladý člověk by mohl, ale já už třeba nemůžu, že třeba denně jdu těch 50 km, teď nepiju a tam je obrovský horká tropí. To víte, že to člověka se bere. Tak se popraším do postele. Pak třeba ráno si chci umýt nohy a ty boty už nechcou jít z nohy, jo, oni se jako byli přischlí, ale zase jdu do terénu a zase do vody, do bahna, do všeckého a občas do toho hovna někde šlápne, tak jo. A pak jste v letadle a letíte třeba 12 hodin, 13 hodin, 14 hodin, najednou nemůžete chodit a najednou mě začnou vždycky v tom letadle mě začnou ty nohy tak škaredě pálit, ale šíleně mě začínají pálit a já rozevřu vždycky tkaničky, to je první takový, až to jako kdyby očuchne, ovuchne. Tak pak třeba vystrčím patičku, jenom trochu patičku vystrčím, kurva, smrad, jak jsi měl. No a jednoho jsem tak trochu zabral, ona nešla, ta noha, ta vyjela rychle, ta bota, a vedle mě seděl takové černo, takové silno dítě, no, silno, silno, nešel pryč, jako no. A to byl smrad, jako, a jel jsem s Laďou Michalčákovým, to je náš, přes lékaři, přes doktorinu, možná tak už štemberák je to, jako jo. A jeli jsme, a já jsem se v Thajsku vyzul v botech, a teď ty krásný babi přiletěli s takovým tím sprejem a měli tady takové kvítečko, takový načančaný babi, jak to už bývá ty azijský. A tam mě spříkali ten sprej a se říká, kurva, to je jako, že to dělá že astma, to nejdeš, a oni už mám nohy prdeli, tak jako, ty nohy vždycky tak trošku smrdilo, no a tak si je tam vyzlovám, ale velice upatrně, teď vždycky jenom po centimetru a on to se vám tak rozleze v těm letadle, že to smrdí celý takhle, ale nikdo neví, kdo to je. Ale musíte to dělat vtipně. No. Ričo, poslouchej. No. A co kdyby si Oliborovi zahrál písničku? Já jsem vám Oliborovi ještě neřekl, že je také mimo jiné muzikant, výborný kytarista, takže dáme. Oliborovi, dobře, dáme Oliborovi. No, tak ten muzikant to jako nejsou, ale zahraju vám píseň Oliborovi, pač já jsem Libor. A jediná píseň, která Oliborovi je, tak to je ta, co vám teďkom zahraju. Tak, ne. Ale jo, prostějte, to má rád. Ne. On je na to zvyklý. Ne. Zlatou stezkou karavana putovala, zlatou horečkou upředu poháněna. Při velkém tornádu vše živé zahynulo, jen malé děcko zázrakem vyvázlo. Statního trapera postavou obra a pěstmi boxera, která se volala
zlato hledal. Až jenom živý mu vybral Boha, Libore nevěřčená. Ženy jsou samá lež, běž hledat zlato. Ve zlatě se nestaneš, ve zlatě najdeš všecko. I opojení, ve zlatě najdeš všecko. Ve zlatě se nesklameš, již Libor dlouze pil. Dostal se do nálady, potkal i paru, padnuli do nástrahy, hladali všecko, i česlo, kterou tolik stál. Zatím, co Jimmy, tam pora umírá, Libore nevěřčená. Ženy jsou samá lež, běž hledat zlato, a ve zlatě se nesklameš, ve zlatě najdeš všecko. I opovědí, běž hledat zlato, ve zlatě se nesklameš. To je o Liborovi tedy. Tak, vážení přátelé, vždycky jsem chtěl hrát jako třeba na dobro. Já mám plno havajské muziky a staré havajské muziky, nádherné. Teď mi jde asi 6 nebo 7 CDček, mi jde z Ameriky. Mám doma zase nový. A vždycky, ale jenom, že já neslyším se pořádně. A tam ta havajka, to už je přesný, tam už nemáte pražce. Chtěl jsem hrát na housle, vždycky jsem hrál na housle. A vždycky tak akorát, že mě vyhodili z hospody oknem, a já jsem vlešel dveřma a zase mi vyhodili, tak ty housle mám doma pro kopky. Falešné hráč, no, tak se omlouvám za to. A co byste chtěli slyšet dál? Ano? Jo, to vám řeknu, to je zajímavá příhoda. Tak byli jsme na Iguazu, to je Argentina, Paraguay, Brazílie, nejkrásnější vodopády světa, říká se, na pozdě Iguazu jsou nejkrásnější na... Co se děje? Aha, já se neslyším. Oh. A teď... kde jsem tu skončil? Vodopády. Aha, jo. Já jsem, vedle mě ve Vietnamu boukla bomba a mám špatný uši a jak já potom se sám sebe neslyším, když, jo, mám, tady ten bubínek mě proletěl na druhou stranu, ale jeden borec došel na to, hůř mu přiletěl o nohy, vyletěl z motorky, mě prohlásk a už byl jak žaba, už byl mrtvej. A tam jsou takový kolem cesty takový od policajtů, že se tam nesmí, ne, no a my motorkama tam jsme jeli, no a naši škodky. No já jsem třeba v Africe odtáhl kameň, teda kameň dřevo, ale musíte opatrně, a pod dřevem je špagátek a na takovou malou mínu, ne? A ty babi dobác a už je bez očí, tak si dá na to musí dávat čoho. A teď z toho Tino Turner, a to je dětěze, to je nádherný hotel, jediný hotel, kde jsme žrali na stříbře, na zlatě, jako jo, a teď stoly a ty brazilky jsou šíleně tlustý. A oni mají ty stehna tak vedle sebe, úplně šíleně vedle sebe stehna, že já vůbec ani nevím, ale... A oni jak jdou, tak ty stehna úplně šustijou a žerou jenom to sladký, ne? A já zase na maso a tak a... Teďkom já jsem si říkal, co je to tam... A přišel a pole jsme tam přišli asi tak kolem poledne, ubytovali jsme se. Kluci měli takový prustíře na rukách, pak řídili, auto tahlo do pravé strany, na ně svítilo slunko, byli nervózní, chtěli, abych já řídil, já nemám řidičák, já jsem říkal ne. A oni měli popálení, to slunko brazilské, když jsme jeli z Rio de Janeiro na San Jose, pak jsme jeli do Curitibis, Curitibis se jede na, to jsou stovky a stovky mailů, jako tisíce mailů, ne. Kluci byli vyřízení a šli hned chrápat, no já jsem, a najednou jsem viděl takovou věžičku, tak jsem lešel na věžičku a tam byli chrobáci, posedaně ještě nestačili vlaštovky zežrat, tak jsem říkal, dobrý, v noci tady budu chodit na chrobáky, a byli tam chrobáci, pak jsem šel k takovým světlům, byli tam v noci chrobáci, teď tam byli šváby, byly tam kudlanky, bylo tam všecko možného, jako, a tak jsem to sbíral, a
Teď jsem našel obrovský nádherného tesaříka, který je v Obenbergerovi, je asi takový 4 cm dlouhý a má překrásný týkadla, který se až, to se ukazuje jako extrémní a byl jediný kus u nás ve sbírce, tady toho brouka, a ten někde byš, ten Obenberger slavný entomolog to někde vyčenžoval. A já tou radostí, když jsem tam byl, tak jsem udělal a najednou vyšla taková černá baba ze spodu, kde bylo plno turistů, ale sami pracháči, šejkové, ne, a takový. A ona říká, a já čumím, a teď oni říká, to je Tina Turner. A dokonce jsem zjistil, že jsme spali ne jako spolu, ale vedle sebe. Ona měla asi o jedné pokoj, vedle mě měla Tina Turner, mám od ní podpis. Dneska se divili, on se tady kolega se divil, že mám od toho hokejistu, jak se jmenoval? Od Jagra mám tež podpis, jako já mám podpis od prezidentu různé věci, když jsem někde byl, tak říkám Fidelku, na podepíš Fidel mě podepíš, ale ještě mohl, dneska mu musí obvíct ruku, jako jo, ale poznal jsem Honeckera, Fidela, ne, Husáka, ty si všechno znal, ty borci. No a... No a tedy, a tak dívejte se, tak teď vám třeba řeknu takové různé zážitky, které třeba máte s lidožroutama, jak jsme zežrali chlapa. Jo? Tak dívejte se, šli jsme do jednoho lidožroutského kmene a to jsou takový popás pygmejové v jeho západní Ugandě a oni měli mezi sebou strašný rozepře a mlátili se a ten, co nás tam provázel, tak říkal, tady nemůžete jít, to oni že ne, byli v nějakém válečním stavu a my jsme byli velice zklamaní, on říkal, já znám ještě jeden dobrý kmen, ještě dál. Tak jsme jeli dalších asi 50 mailí úplně šílenýma cestama a najednou proti nám plno pygmejů s těma šípama, s těma lukama, už takový jenom pitý mají podvázaný nějakým lipovým listím nebo něčem jako, taky jako a taky maličtí borci a šípy a strašně nasraní. A ten šéf jejich viděl můj klobouk. V Ugandě je město Kampala a tam byl překrásný klobouk od Borzaliniho, obrovský klobouk, který mi sedl na hlavu. Černoch má tak velké kokot a takovou malou hlavičku. A můj by na to zapadnul, ne? My to máme zase obráceně. A ten klobouk na nějakých 60 korun od Borzaliniho klobouk, tak jsem si koupil, ale značkově, to je prostě, to by tady stalo, já nevím, měsíční výplata nějakého dělníka, které dře, no já bych třeba půl hodinu na to musel dělat, ale dívejte se. Já jsem volal, teď on chtěl ten náčelník, že chce ten klobouk, tak já jsem mu dal ten klobouk, ne? On se narazil na hlavu, teď pořád si ho zvedal, aby bylo to měl, tak mu to odvazil, až jdeme na jídlo. Tak jsme šli na jídlo, ale ty ne, jak už tam porcoval jakýsi masa a to, a chtěl zase ještě 20 dolarů, tak jsem mu dal 20 dolarů. A ještě jsem tam nějaký psí kusy, já si dovedu trhat palce, to vám třeba potom ukážu, a posouvat palec a obracet roční víčka, to se mu strašně líbilo, tak nás pozval na tu večeru, nebo ještě oběd skoro ne, a teď, co nás tam vysel, pořád jsme nechtěli, aby jsme to jedli, říkám, to nejme, ale říkám, kurva, naděli, žereme opice, žereme jakýsi mozky krokodilů, ne, želvy a pásy, jsem tak co to je, to je jaký opičák, nebo já mám hlad, ne. A teď jsme to sežrát, sdělili jsme to. A ten chlap, co nás tam nějakou vedl, tak potom hned jsme pak jeli naspátky. Nafotili jsme se, mám plno fotografií s nima, já vám možná i nějakou ukážu, a i tady mám, kdybyste to chtěli, tak mám tam s nima fotografii. No já se na tím budu vyprávět a budu hledat, že jo. No a teď, dívejte se, a teď, když už jsme jeli zpátky zase, tak ten chlapík už s náma nechtěl mluvit. Pořád předtím otravoval, otravoval a pak se náš štítil. A u benzínové pumpy jsme se dozvěděli, že jsme sežrali bratra od náčelníka. On ten bratr jejich měl tu smůlu, ten měl strašnou smůlu, že šel, hledal, byla tam nějaká opička a tu opičku, no tak já to asi nemám, já je to tam, já vám to pak ukážu. Suchý strom, na ní byla drápavka a ona by ji zhodila, aby se díval, kde spadná, aby mu neutekla, tak se díval, kde je to, kde je ten stín, kde skočí, nedíval se nahoru, tam se zalomila větev a propichla mu hlavu. A on mě hned porcovačka, ne, dobrý jídlo, ne. A tak jsme ho zežrali. Teď jsme po 15 hodinách u benzínové pumpy, řekl to, pač on mluvil svahelsky, nebo jak si, já nevím, co to bylo, těžko jsme mu rozuměli. Najednou jsme se o tom pumpaře dozvěděli, že jsme zežrali chlapa. Já říkám, mlado, to je pruser, zežrat člověka, ne. Tak jsem si vzal takový konár, jsem vytrhl ze země a s tím krasím jsem si spal, ale zjistil jsem, že už je to blíž prdeli, jako krv, už se nemohlo vybrat, ne. A tak jsme, já jsem říkal, Laďo, to je pruser, to nemůžeme nikomu říct, že jsme zežrali chlapa, to je brdy. A on Laďo říkal, to je fakt, to nesmíme říct, neřekneme to, podali jsme si ruku, ne. A bylo to těsně po té Bangladeši a já, že trpím různýma nemocema, tak mezi nima je i fobie z různých, jako sociální fobie, teď už je to lepší, ale měl jsem sociální fobii a měl jsem různý fobii a měl jsem gastrofobii, nebo nějaký počet.
klaustrofobii. A cimbám! Měl pořád otevřený ateliér doma v baráku, když jsem byl na hradě, ne? A lidi chodili nahoru, dolů a teď je taková ne, ale já jsme byli doma 3 dny nebo kolik, ne? A já už maluju veselé a teď najednou jde nějaká rodinka ze Štemberka a říká, pane Vojtěch, to pravda, jste zežrlý chlapas. Říkám, kdo vám to řekl, mláďa? Tak on to práskl, jak on se chtěl pochvástat, tak zežrali jsme chlapa, no. Tak to je taková jedna takových perliček. Já ukážu, jak schováváš ty p***.